Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Pray for the Gods a v minulém díle jsme si tady teda skolili prvního čempiona, kterýho jsme našli a bude jich tady teda více, ale teďka momentálně se snažíme dostat tamhle k bossovi, který je tadyhle za tou horou a ještě jsem teda nepřišel na to, jak se k němu vyloženě dostat, ale předpokládám, že tadyhle tudy to půjde někudy samozřejmě oběhnout, takže uvidíme. A budeme samozřejmě pokračovat dneska a uvidíme, jak to samozřejmě půjde, jestli se dostaneme k boss fightu samotnému, nebo... Takže samozřejmě uvidíme. Jsem ztratil ten symbol, ale whatever. A kolik máme dřeva? Dřevo máme jen jedno, ty asi můžeme klidně nějaký vzít. Kde je ten symbol, ne? Za tou horou, nebo kde je? Ale tudy bychom se měli dostat asi do nějaký další jeskyně. Potřebovali bychom samozřejmě mapu, která by se samozřejmě hodila. Tady jsme byli, že jo? No ne? Mám za to, že tady by to bylo vlastně, jak se tady vypouštěla ta voda, ne? To asi nebude ono. Ale tadyhle je to zapálený teda, tamhle dolů jsou otevřené dveře. I ty dveře se nám teda neotevřely. Zvláštní, zvláštní. No, půjdeme se podívat dolů. Podíváme se, jestli tady samozřejmě máme něco zajímavého. Ale zatím to nevypadá. Vypadá to, že tadyhle je pouze to tlačítko. O ten kámen. Vypadá to, že tím se asi napustí jakoby ta voda a pustí nás to možná na druhou stranu. Tak to je taky nic na ní. Tak jo, tak jdem to zkusit schválně, co to udělá. Takže oheň zhasl, ale neotevřely se nám ty dveře. Takže smolík, takže budeme muset pokračovat nějakým způsobem. Tuj. Dobrý. Takže tohle to opět má časovač, takže je to spíš jakoby cesta, jenom jakoby samozřejmě zpátky. No, jdem se podívat dál. Každopádně to byla vlastně ještě... Nebo ona, ještě tadyhle je něco. A nebo to možná bude vejš někde. Protože máme zase nějakou zimu, zase nám tady rozfoukalo. A to by mělo být v pohodě. Tady máme ten symbol. U
Už nedokážu počítat dny, splývají dohromady, jak se naše počty zužují, mám obavu, co s námi bude. Bouře sílí, nejsem si jist, kolik z nás může přežít tu zimu bez pořádného oblečení. O, se málo. Tak, a není tady... Ještě se nám tady udělá tma, tak je samozřejmě nic moc. Chtěl by tak vyskyně teďka na... A aby jsme se ještě ohřáli, než půjdeme teda zase směrem k tomu busovi, protože nám začíná pomaličku klesat ta teplota. Jelen. Dobře. Shit. A tak buď to stůj, anebo pojď sem. Nebo bojí. Oh shit. Moment, ale tam hodně klesá to. A teplota, což není dobrý. Můžeme si udělat táborák? Yes. Můžeme si táborák na ohřátí. Tady je docela krutá zima teda. Netrefím se prostě. Jo, takže ne teda na moc dlouho. Ale, ok. Ještě tady něco sníme takhle. Dobrá, ale my se podívat, jestli bude nějaká jeskyně ještě někde. Bylo by to fajn, určitě. Ta teplota fakt klesá zatraceně rychle. Tak to samozřejmě tadyhle už to dřevo je docela dost důležitý, abyste právě měli na ty ohníčky, abyste si je mohli dělat. Tady to tam. A tady další zprávu. Pro mé bratry a sestry, hotovo, zamezili jsme zkáze, přestože jsme přišli z různých klanů, naše domněnky nás přivedly ke stejnému závěru. Nikdo se nedozví o naší oběti, nikdy nespatříme mír, ale byli jsme posláni jako hrdinové a naše úsilí jim umožní světu vidět další den. Gorm. Dobře. Tak, každopádně... Takhle někde bude pokračování, ale my furt máme tu teplotu jakoby zatraceně na nic. Jdem teda ještě vzít tohle. Budem teda pokračovat, no. Já jsem chtěl ten padák, aby se teda jako to, ale... Tady máme další ten. Oh shit. Ok, takže tohle to bude teďka náš boss. No. Super. Tak mi dej vteřinku a se jenom tady trošičku zvýším teda opět tu teplotu.
Myslím si, že to dřevo můžeme teď momentálně spotřebovat asi jako většinu z toho, protože ve chvíli, kdy se nám samozřejmě podaří zabít toho bose, tak vlastně se objevíme zase zpátky v té svatyni, že jo, takže myslím si, že tady můžeme úplně v klidu teďka si dát, jakoby, aby jsme měli více jak půlku. Ono tohleto počasí je prostě taky jako samozřejmě nám nepřispívá. Ale nejsem si úplně jistý, jestli je to počasí stanovený pro tohohle bossa, nebo jestli to časem třeba zmizí. Je dost možný. No, tady už vypadá, že je příjemněji. Tady seš. Tak co s tebou, chlupáči? Mám na tebe rovnou skočit, nebo budeme muset udělat něco dole? Opom, že ne, že bude stačit, když na něj skočíme rovnou. Pardon. Teď je samozřejmě otázkou, jestli se mi to povede. Tak zkusíme vyspělat až sem nahoru. Vypadá to teda, že na nás jakoby neutočí, což je dobře. Ale bude zatraceně obtížný se na něj asi trefit. Dole to vypadá spíš jako nějaká arena, takže mám takový pocit, že tam budeme muset něco udělat. Ok, let's go! Pojď, trefím se. Netrefím se. Tak nic. Padáme dolů. Jo, on tady střílí zase nějaký ty jeho, ty. Takže tady možná budeme se zase něco rozbíjet, uvidíme. Tak nejdřív se podíváme samozřejmě po té aréně, co tady budeme vůbec jako celkově mít. Shit. Oh shit. Kde ty? Nic takovýho, ty parchante. No, tady je nějaká věž, na to se podíváme. Je tady teda spousta beden. Takže ono potom samozřejmě po tom, co doděláte tohohle bossa, tak se možná i vyplatí se sem vrátit kvůli těm bednám. Nestřílej. Přesně. Jo, střílej, lupa. Dle. Ano, takhle. Dobrý, takže my se budeme prostě muset zvednout tu plošinu. Ok.
No pojď, zautoč, perfektní. Teď už to je hoří. Je otázkou, jestli stačí pouze tyhle ty dva, teda. Shoot. Ty meteorický roje, to je na nás posílá ten parchan. Nemůžu vyskočit, ale tak to ne. Mě pak sundá. Dobře, vyzkoušíme to, jakmile poletí naproti nám. Tak na něj prostě nějakým způsobem naletět. A pojď ty, ať tam. Jebočko, Takže ono to fungovalo, tohle to funguje teda jako past menu. OK. Novinka. Ale nevím teda, jak ho tam úplně jako dostat. Nevím, jestli máme aktivovaný teda všechno, tady ty dvě máme. Já si myslím, že tady bude někde ještě třetí. Většinou bývají totiž tři. Jsou tyhle ty dvě. Tady je jako znázorněný, že on ho tím ohnivým šípem, že on ho trefil. Jo, jako střelil, ale já ho jako nestřelím, když on po mně bude takhle střílet debilně. Vlastně tady vy si můžete vlastně právě skrz tohleto, tak vlastně zapálit ten váš šíp. Že? Takže to fungovalo, OK. Tak to jsem rád. Děláme teďka to nejhorší, uděláme ten vocas, protože s ním bude máchat jak svině. Takže dokud máme spoustu stamina, tak uděláme tohleto jako první. Je přesně to, o čem mluvím. Ježišmarja. Ty pala mě prostě nenechá. Samozřejmě dostatečně opatrný, protože on tady se bude furt jako otáčet a tohleto. Dobrý, se otoč. Až zle. Musím je doplnit 100 minut.
to vezme na druhou stranu. Předpokládám, že jeden z těch zvonů bude minimálně na jednom skřídel, neli na obou. A jedno jen možná bude na břiše. To tamhle něco vidím. Nevím, jestli to je teda ono. Ale zase nevím, jak bychom tam utočili na tom břiše. No, uvidíme. No, z toho, že na křídlech asi bude jakoby minimálně jeden, že? Logicky. Ale ho teda nevidím. Jo, tamhle druhej. Těma křídlama máchá fakt to hodně, hodně. Jeď, vystřel jsem. Ah, shit, hejzl. Teda druhý. Na vnitřní stranu křídel se nedostaneme, takže tím pádem máme jasný, že se musíme vydat teda na druhou stranu, buď to na hlavu, a nebo samozřejmě na druhý křídlo. Jak předpokládá asi to druhý křídlo, ono na hlavě možná bude asi taky. Možná. Uvidíme. Že se mohl narovnat, asi potřebuji zase trošičku doplnit staminu. Díky. Tak na hlavě teda nemá nic, takže znamená buď to břicho, anebo ještě tadyhle to křídlo teda. Jo, je to tady. Nevím teda, jestli jsou jenom tři, nebo budou čtyři samozřejmě. Nebo jich bude samozřejmě víc, může být klidně. Parchant. Jo, takže bude ještě někde čtvrtý, a předpokládám, že to bude teda na tom břiše. Samozřejmě chceme opatrně, nechceme z něj úplně sletět. Doufám, že to teda není ještě vzadu na tom vocase, to by bylo asi jako naštvaný, ale... Myslím, že ne, že to bude na tom břiše. Yes. Akorát to teda bude dost blbá pozice, vzhledem k tomu, že tady jako on... Tam převážně jako vzhůru nohama, ale... Postava se tady docela dobře drží, takže... Snad to zvládnem.
ale vypadá to, že asi v pohodě. No, teďka jsme s runama, takže možná musíme vydržet chvilku. A jestli kvůli tobě spadnu hej, na posledním tom úderu, tak jebne. Otoď se. A je to. Tak, ok. Takže chybí nám teď momentálně teda poslední boss, samozřejmě, podle týhletý zdi. A tady teda přerostlýho hafíka. A samozřejmě máme tady nějaký duchy, nějakých dětí, docela creepy teda už. Dáme se na tohle. Tak a my samozřejmě budeme pokračovat samozřejmě dámy a pánové v příštím videu, budeme samozřejmě pokračovat cestou k dalšímu boss fightu a budeme samozřejmě sledovat, jestli se nějakým způsobem teda dozvíme, jak se tenhle ten příběh samozřejmě rozuzlí, samozřejmě uvidíme. Každopádně pro dnešní video já vám samozřejmě děkuju za sledování, doufám, že se vám videjku líbilo. Like a komentář samozřejmě mě potěší. Pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video. A my se uvidíme teda u dalšího videa ze hry Prey for the Gods opět zítra odpoledne. Ještě jednou děkuji za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.